ranní mejdan. Jenom ranní mejdan na Fajn Rádiu má rytmus. Opravdový rytmus. No a konečně je to zase tady. Zdravíme rapera velebného pána Rytmuse. Ahoj. Kdo je tam? Ty to říkáš tak nešťastně, čau. A každý den, když voláte, tak jsem z toho úplně nešťastný. Přesto, kdybych se tě zeptal, iPad 2 Mania na Fajn Rádiu je v plném proudu, lidi u nás vyhrávají iPady 2. iPad? No. Čo je? No, je to taková zmenšení na notebooku, je to taková plochá věc, která umí spoustu věcí, je to taková hračka hvězd v podstatě, doslova do písmena. Já si říkám, ty jsi taková hvězda, máš iPada 2? iPad? No. iPad? No, iPad. Já mám PlayStation, a to na internet, rozumíš, surfuje na PlayStation, protože mám televizu, presovou vojačku, dobré, ukradnutou samozřejmě, a iPad, jakože iPad. Ty seš nové před koncem, ty jsi u konce svých sil. No ne, dobře, no tak co bys popřál všem těm, kteří budou ještě v následujících dnech o iPada 2 v naší iPad 2 Mania hrát? Chtěl bych vám popřát, abyste nikdo nevyhráli, abyste posílali spoustu SMS-ek a všetky byly jakože k ničemu, protože z těchto věcí já mám největší radost. Ale já ti do toho skočím, iPad 2 Mania to není o posílání SMS-ek vůbec. A o čem to je? No to je, že zaslechneš veteru kousnutí do jabka a v tu chvíli voláš do Fajn Rádia. Tak, kousni do jabka. Cože? Kousni do jabka. To si kousnu do jabka? No, to by to nepřišlo dobrý. Přišlo mi to také, nevím. Asi jsou unavený, protože jsem byl v posilovni. Aha. A zvedal jsem na bench kolesa. Kolik kilo? Jedno koleso. 17 palcové, jedno koleso má takých 200 gramů. Samozřejmě iba tu gumu, bez elektronů. A byl jsem tam naposledy, protože už se mi tam nechce. Dobře, tak my tě nebudeme rušit a zavoláme zítra, jo? Prosím vás, už mi nikdy nevolajte, kde byli. Kazma, Bruno a Rytmus. Rytmus. Raním mejdanu na Fajn Rádiu. Tak za to tě uznávám.